كومس مدرو بوني كامينو منكو سمي Tá super. protože on je gay a já jsem letěl s ním, takže jsem taky gay. Taky je. Já jsem nekoukal, víte, kam skáče, tak jsem viděl potvrzenou lokaci. Ale spadnou ti tam týmka, no, 100%. No, možná tak dva, tě. No. Nebo ne, já toho hevoka zahodím, vole. To je vyjebaná zbraň. Už tu mám kroky. To je super. Já nemám ještě ani vestu, kámo. Ale jako vybavený jsem. To. Už je tady mám. New kill leader appointed. New kill leader. Enemy down. Reloading. Enemy kill. Kde seš? Co ty seš? Kamo, my tady máme taky, jo. He. No nic, kámo, jdu za tebou. Extended heavy standard stock here. RGO 1 here. Mister, yes. Kill leader eliminated. Já tu vás tu kámo furt nemám tu. No už ty vole. No já jsem nevzal tu zipku ty vole. Tak co jdem pro něj? No jasně. Kroky nahoře. Pojď rovnou, my zastavujeme. Nahoře kroky. Vpravo. Na mostě. A to mrdám, vole. Kreténi skurvení. Ty se stihl sebrat? No asi. Čo dobře ty. Ale kámo, bacha, ještě tady bude jeden a to je robot, kámo, ale kde je to nevím. Už je tady nade mnou někde. No je tam u něj, vole, on ho si sbírá. Není kámo. Ne, je. Čau, dobrý si byl kámo. Díky, díky. Díky.
Jo, kámo, to je ten... No dám. To má nějaký drop blízko, veď. To je můj. Pojď, máš tu vestu. On ti ji vyžere, vole. Dělej, kámo, dělej. Dík. Jdeme. Jo no, jdeme. Mrtka. Jo no, jdu. Ty pičo, je to docela daleko, ty. Jsme se tady trošku zastavili, jo. Kroky. Ty vole. Jo, nad tebou, kámo, nad tebou, čeká. Bacha, drán. Šel bych kámo pryč, šel bych možná dolů. Máme kámo špatnou pozici. Jdeme tudy. Jdu dolů kámo, jdu na to. Drone, pojď. Kámo, si dám Phoenixe. Minuta a půl. Času dole. Dobře ty. Yes. To byla bedna, vole, Mozambik AP 2020, vole. To byl určitě ten náš lempl, vole. Kterou se rovnou odpojil, kámo. To byl, kámo, podle mě on, ne, ty vole. Tady je jedna mrtvola, no to je.
Ty máš Spitfire, jo, místo Wingmana, pojďme. Na kámo. No to no, musíme jít. Jdem. Around the corner, 10 left. New kill leader appointed. Ultimate accelerant here. New kill leader, go out, watch out. Rings moving. Za chvíli mám time supply drop. Šest kodů, piču. A 6 lidí chybí, kámo. Toho jede nám to, že 5 lidí chybí. Kam kontakt, kontakt. Navnitř, jo? Já jsem samozřejmě ten, kdo hodil úplně jak největší lentl, kámo. Zlatej, kámo. Hvězda, kámo, musím přijít, nevím odkud. Máš hvězdici? Nemám. To je škoda, ty vole. Jdeme. Kam nás na střeše, na střeše. Kámo, vlítneme jim tam dovnitř? To bych nedělal, kámo. Na střeše, kámo. Počkej, počkej, počkej. Máš to za co krejt? Mám, mám. Jeden. Oni ho zvedají hned. Jeden. Down. Ty král, klobouček. Já jsem možná úplně mimo, že? Turbocharger. O, vem si to, dělej. Have a rifle here. I just gotta patch myself up. Hang on. Picking him out with a decoy. Kámo, bunkr. Jsou v obyčejnou optiku, kámo. Kroky. Není v obyčejná, ty vole. Tady ještě bedna. Jo, ty už jsi tady vlastně byl, viď? Dobrý mám. Dobrý, dobrý tam. Dík. Granáty, ty, já jsem si nevzal žádný granáty do píči zase. Tam kámo ani žádný nebyl, já jsem na to taky koukal. Sustra. Jdu vpravo. Jo. Ty vole, byla to střelba, ty vole. Tamhle, kontakt. Tak. Na střeše. Moc se neukazuj, kámo. Listen up, the ring's moving. Care package being delivered.
To se přemyslím. Tady se vezu do těch šutrej, bo asi. Co se bojím, aby nám nešli za ty mrtky, ty vole. Čel bych pryč, kámo. Bacha na záda, vole. Tamhle, zpětu. Kámo, padl po mně už jebou. Odkaď? Kámo, nevím, tamhle ty. Jdou po sobě dva schody, kámo. Tamhle taky. Obej, ty vole. Vevnitř. Vevnitř, v okno. Záda. Záda. Kámo, jsme v pastě, já nevím, kam mám jít. Pojď tady za zeď. Jdu dolů, jdu dolů. Pojď. Down. Tamhle. Kámo, bacha, on má něco silného. Jasně, jasně, dík jo. Ach jo, vole, piče. Recharging shields. 45 seconds. Ring's not too far. I'm okay with that. Pojď tady, jo, už jim zjel. Máme co házet? Máme co házet. No, teď se tam šiju. Kroky. Tam. Tamhle. Jdem tam. Hážu. Down. Dobře. Duti, duti, vydrž, vydrž. Kámo, já jsem... Pojď kámo, jdou ti další, jdou ti další. Kámo, já umřu. Máš drona? Mám. Bacha, bo je někde tam, kámo, blízko. Poslední skvěl, ty debila. Kámo, tak tuhle hru. Ty pičo. To byla za všechny, kámo, ty dnešní. Ty pičo, neskutečný. To ano, dobrá hra. Ty krávo. Paráda, kámo, pěkný. Asi jsem zbudil celý barák teďka, ale vůbec mi to nevadí. Ty pičo.